Takže máme tady parodii číslo 2. Pat a Napad mat. a mat. Jdeme na to. Automat! Automat. Je krásné slunečné ráno. A Pat a Mat mají tady automat. Tak! Co jsi to přivez, Mate? Co to je? No, překvapení uvidíš. Něco velkého. Je to asi skleněný. Nevíš. Ale pojďme to otevřít. Tak jo! Pomůžu ti, neboj. Počkej, musím si tohle dát. Tak, asi si to obvažu kolem krku. Ne, to je špatný nápad, haha. To je těžký. Obejmu jsem tě. Dělej. Meze. Dělej to. Tak, ty jsi to posral! Já, Pate, kde mám čepici? Ty jsi je schodil. Mate, já tě zabiju. No co se stalo, ty kokot? No jo, jako stričnostně. Jdeme ještě jednou, pojď. Tak, teďka jsme se to Sebe, vyměnili. pomalu, mate. Tak, jsme tu, pomaličku. Máme to tu. Tak, sundej si to. Tak, už to můžeme otevřít, ale je to zase skleněný. Není to, je to prostě dřevěný, ale uvidíš, co to bude. Tak, jak se to otevírá. Něco tam štournem. Tak. Otevři to. Tak. Jdu to otevřít. Koukám se tam, strkám tam prst, ale cítím úplný hovno. Ne, mě se tam nasekl, Mate! Kurva, tak máš pinčí. Pomoc mi! Neusekneš mi prst! Pate, já to zkusím udělat chytře. Tak. Vidíš? Ale já nechci mít takovýhle prst! No. Hoď, vytáhnej to. Ty jsi prostě úplný idiot, Mate! Takže něco tam vydáme, co to? Ne, kladíme to, ne, tak Tak tam vezmi třeba nějaký nůžky. mám to nůž. Hele, funguje to, takže skvělý, děkuju, Mate. Okay, jdeme. Tak, je tam kukačka, nebo co tam je? Co tam je, Mate, řekni mi to. Uvidíš. Něco tam je, něco jsem viděl. Kurva, někdo se pochčil. Tak toho musíme jít zabít za to, že nám pochčil podlahu. Jdeme tam. Jau! Jsi trefil. Jo? To nejde, je to dřevěný. Potřebujeme motorovku. Jo, tak si vezmi motorovku, ty vole. Páčidlo by bylo taky dobrý. Tak, lezem do toho. Lezem do toho. Nespadni. Neřvi to. Co to je? Pomoc, Mate. Co to je, Mate? Zkusíme to, neveznám se v tom. Tak, nějak to Asi to musíme do toho něco zapojit. Nevím, zkusíme. Ještě. Tak vodička. Přines další! Dobře, tak. Proč? Pokaždé! Já nevidím. Budu čekat. Tak, kde jsi? V prdeli, to tě nemusí zajímat, ty vole. Tak, dej mi to. Tu hadici. Musím ji tam zapojit, aby jsme tam dali tu vodu. Tak. A už to namontuju. Tak. Zalepím, ať to nevylítne do tvýho ksichtu. Tak můžu to zkusit konečně? Tak, a jdeme to. Takže, máme tu koncovku. Automat! Hej, Pate, já nevěděla, že máš peníze. Co to je? No to je úplně dojbaný! No, to je tvůj problém, musíš takhle, koukej. Tak. To stojí. To je karma! Ne, proč se zavěl na mě? Ticho. Tak, co je s tím? Proč do toho šáš? Ty jsi dojebal! Však je to rozbitý. Tak, musíme to odpravit. Co to je? Dobře, že jo? Ne, ty jsi úplně kokot. No, vidíš, tak dáme si tam. To je nějaká cihla! Pate, už jsem Nějaký na to přišel. brýle? Už jsem na to přišel. Nějaká věc, co to je? Co to je? Nějaká To je destička. kabel jsi mi podal. Tak, a musíme to Nějaký namontovat rádio? zpátky. Co to je? Cukr! Mňamí! To je fyzik, to chutná jak fizzy drink. Tak, Hele, tohle můžu spapat, ne? Aha, asi ne, protože to bude jako tak, deska. oranžový. Tropical! Mňam. Citron?
Aha, co je na čemu je tenhle hák? Aha, tam se drží ta víčka, nebo co to je? Do toho se dá pití, ty pitomče. Tak já to jdu vyzkoumat, jo? Jo. Pojď, Mate! Jo, díky, že mi dáváš přednost. Aha, kde je karma? Otevři mi! Pate! Ne, Mate! Co tam děláš? Jdu to opravit! No tak dělej! Dělej, já už čekám. Už to mám! OK. Tak, co se to děje? OK. No, nevím. Je tam nějaká limonáda, no. Tak, zkusíme to. Tak, tlačítko červený. Chtěl bych třeba tohle, no. Funguje to, Mate? Ale nevím, je to ta samá voda. Ještě si nedávej, pojď se na to kouknout. Wow. Že to je výborný. Ne, ale počkej, zkusíme to. Pato, takhle se vydělal. Díky za peníze. Pak si ukradnu tebe ještě další. Koukám, že máš hodně penězů. Taky už to tam mělo dávno být. Taky nalejem ti tam možná nějaký chcánky. Ne, to by bylo blbý. Tak, a je to hotový. Tak, chlast jak prase. Tak, jak to chutná? Mamka! OK. Tak, ještě budu Tak, budeme střídat, jo? Dej mi pití, další. Dej mi! Jo! Konec. Papa. Toto byl konec Patamat.